Ovce se požere taky a zavře se k těm ovcím do té ohrady, jedno nažené do rohu a ho, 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 ho. Počúvaj moja, ako si tu želáš? Za A, pomaličky, nežne aj s božkaním? Alebo za B, tvrdo do bezvedomia? A ta ovce zvedne hlavu a B. V Tatranské Lomnici v hotelu v 5. patře se ubytuje arabský klient a každý den v 5 hodin se modlí, tak vždycky jde na balkón, vypráší si tam ten koberec a jeden den takhle vyleze na ten balkón, vypráší ten kobereček a dole jde bača a čo Aladin, neštartuje, neštartuje. Bača, jak si čistí nechty a přijde ten pomocník, co mu nahání ovce a čo robíš? A on, nechty si čistím, nechty. Nevím, či je to bahno, alebo hovno. No, ukáž. To je hovno, on. Však a já jsem si vravil, čo by mi bahno v ryti robilo.